té komory a my jsme policejní stát. My chceme žádný čektek, žádný štáky tady nestrpíme. Ti dám to slovo panu Mackovi, který má a to je všechny na tomhle zasedání. Hlavním projevem bych si chtěl ještě něco zařídit. Nikam nechoďte, pane ministře, to nejde. Musíme si s ním vyklidit, jako chlap. Nechoďte se, něco já vám pomůžu. Vy jste mě hrubě napadl. Hrubě jste mě napadl. Kdo jste nebojoval jako papa, jako stolu? Jste zbabilec, pane papa. Jste zbabilec.